A to? Jo! Miláček šikovný. Ještě. No, první se chytni. Tak a pojď za maminkou, pojď. No, to je paráda. To je super. Že se nechceš ani chytit? No, krásný. On musí se chvilku odradit. Tak, pojď. Chytni se. Tak. A teďka za maminkou. Za maminkou. Výborně. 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 Tak a teďka kam budeš? Tady, pojď, chytni se a půjdeš za maminkou. Tady se chytni, Filipku. Tak, chytni se. Chytni se. Ne, půjdeš sám. Sám půjdeš. Sám půjdeš. Filipku. Pojď. Ty jsi kouká. No? Tak, dobrý.